Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska je to takový první víceméně vánoční video a je to teda líčení na Vánoce, nebo tak, je to první z mých líčení na Vánoce, který teda plánuju dělat, uvidím, co to vyleze, doufám, že nebude jenom tohleto jedno video, uvidím, co vymyslím. A tohle teda zatím první pokus o takový jako vánočnější líčení. Ty tmavý rty jsem k tomu jenom zkoušela, nevím, moc mi to k tomu úplně nelíbí. I když to jako vánočně možná vypadá, ale mám prostě radši světlejší ryty a tohle prostě jako z toho vylezlo, je to takový zlatohnědý a k tím červeným rtům se to hodí, ačkoliv teďka jsou takový růžový, protože ta rtěnka je divná. Já vám to třeba přiblížím. Jo, takže tohle z toho vylezlo. Docela se mi to povedlo. Nebo myslím, že se mi to docela povedlo. Není to špatný. A pokud teda chcete vidět tohleto první vánoční líčení letošního roku, můžete koukat dál. Takže si vezmu paletku od Elfu, tady tu černou zase, oblíbená. A vezmu si tady tu takovou cihlově hnědou. Cihlově hnědou, oranžovo hnědou takovou. A tady ten chlupatější štěteček. A nanesu tohle barvičku teda do záhybu oka. A bude to takový náš jakože přechod. Já si vezmu tady ten blendící štětec a vezmu si tady tuhletu takovou načervenalou hnědou. Prostě taková hnědá nějaká. A teda nanesu přes celý víčko. A nanesu ji vlastně až takhle do toho záhybu zase a spojím ji vlastně s tou hnědou, co jsem nanášela už na začátku. Teď vezmu tady tu tmavší hnědou a tu nanesu čistě jenom do toho záhybu. A tady tímhle tím blendícím štětcem trošku rozmažu ty kraje. Teď vezmu bázi od Elfu. A trošku si ji teda nanesu takhle na střed víčka. A na ten střed víčka, kam jsme si dali tu bázi, si nanesu tady tu takovou žluto-zlatou. Tady tímhle tím štětečkem. A vklepávám. Zase to trošku rozblendím, jenom to okolo, aby se to trošku ztratilo. Vezmu si tady tu, já nevím, co to je, nějaká taková třpitivá linka od Essence. To je nic takovýhleho a to nanesu teda taky na ten střed víčka. Tak takhle, krásně se nám to teďka leskne. Vezmu si tady ten plochý štěteček a zase tu tmavou hnědou, co jsme používali do toho záhybu teďka naposled. A nanesu to teda i na spodní víčko těsně k řasem. Vezmu takový úzký rozmazávací štěteček a tu úplně takovou tu cihlovou, co jsme používali úplně na začátku, a rozblendím tu spodní linku. Tady tou zlatou tuškou od Essence vykreslím teda vnitřní koutek oka. A teď si ťuknu tady do té zlaté barvičky, tady z paletky One Shimmer od Zoevy. A nanesu to tam, kde jsem teda dávala tu tušku. Tak, teď linky a já použiju tady tyhle ty od Maybelline, tady ty černý. A
udělám klasickou linku. Tak a teď teda přichází na řadu tři řasenky. Používám tady tuhletu Essence Maximum Definition Volume Mascara, jako druhou Lash Princess od Essence a jako třetí Dermacol Magnum Maximum Volume Mascara. Každá jednou vrstvu. Tak, teď jdeme teda na konturování a já si vezmu bronzer od Maybelline, můj oblíbený. A já jsem zase nějaká přesvícená. Padá to. Ještě teď od Abelinu. Tvářenku si vezmu od Elfu v odstínu Peachy Keen. Taková růžovo-oranžová. A zase štěteček od Elfu Small Stipple. No a o Vánocích je hezký, když se tak jako člověk trochu třpití, takže dám tady ten rozjasňovač nějaký. No a teď už jenom rty a já mám ráda světlý rty, takže si dám jenom tady tenhle ten lesk od Klairs. Tak a ještě můžeme vyzkoušet teda variantu s červenýma rtama a tam mi nebude slušet, protože mě prostě červený rty nějak moc neslušej. Nebo nevím, prostě se v tom nějak úplně necítím. Ale zkusíme to a uvidíme, co z toho vyleze. Použiju teda rtěnku od Maybelline v odstínu Concrete Rocker. A je to taková fakt jako zářivě červená. Tak uvidíme. Já si rty nejdřív objedu teda ještě tuškou od Essence, ono sice není červená, ale aspoň trošku. A teď už teda tu rtěnku. Na těch teda jako vůbec nevypadá červeně, ale je růžová, což teda vypadá hned líp. Takže tohle je teda líčení s tmavšíma rtama. Řekněte mi, který se vám líbí víc, mě osobně teda určitě s těma světlejšíma. A tohle vypadá prostě růžově. A není to tou tuškou, ona tak prostě maluje. No, takže tohle je teda celý líčení, já doufám, že ho třeba vyzkoušíte na Vánoce, nebo nevím, během tady těch dnů do Vánoc a já se s vámi těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!